Šel starý Magdon z Ostravy domů. V Bartovské hrandě večer se stavil s rozbitou lebkou do příkopy pad. Plakala Marička Magdonova. Vůz plný uhlí se v koleji zvrátil. Pod vozem zhasla Magdonova vdova. Na starých hamrech 5 vzlikalo sirot. Nejstarší Marička Magdonova. Kdo se jich ujme? A kdo jim dá chleba? Budeš jim otcem? A budeš jim matkou? Myslíš, kdo doli má srdce taky tak jak ty? Maričko Magdonova. Bez konce jsou lesy Markýze Géra. Otcové, když v jeho robili dolech, smí si vzít sirotek do klínu drva. Co pravíš? Maričko Magdonova. Maričko, mrzne a není co jíst. Na horách plno je dřeva. Burmistr Hochfelder viděl tě sbírat. Má mlčet? Maričko Magdonova. Cos to za ženicha vybrala sobě? Budák má k rameni, na čapce peří, drsné má čelo. Ty jdeš s ním do frýtku? Půjdeš s ním? Maričko Magdonova. Cos to za nevěstu? Schýlená hlava, fiertoch máš na očích, do něho tekou hořké a ohnivé krupěje slící. Co je ti, Maričko Magdonova? Fridečtí Grossbirgři, dámy ze frýtku, jízlivou budou se smáti ti řečí. Se synky uzří tě Hochfelder žit. Jak je ti, Maričko Magdonova? V mrazivé chýši, tam ptáčata zbyla. Kdo se jich ujme? A kdo jim dá chleba? Nedbá pán bídných? Co znělo ti v srdci po cestě? Maričko Magdonova. Maričko, po straně ostré jsou skály. Podle nich kypí a utíká k frýtku. Šumivá, divoká Ostravice. Slyšíš ji? Rozumíš, děvucho z hor? Jeden skok nalevo, po všem je, po všem. Černé tvé vlasy se na skále chytly, bílé tvé ruce se zbarvily krví. S Bohem buď, Maričko Magdonova. Na starých hamrech, na hřbitově při zdi, bez křížků, bez kvítí, krčí se hroby. Tam leží bez víry samovrazy. Tam leží Marička Magdonova.